Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 18. 54. 69. 77. 25. 42. 34. 56. 11. 57. 63. 23. 80. 3. 50. 20. 17. 46. 76. A číslo 19. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 6, 8, 2, 8, 4 a 6. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.